Spisovatel a novinář Karel Poláček se narodil 22. března 1892 v Rychnově nad Kněžnou. Jeho otec Jindřich byl židovský obchodník s koloniálním zbožím. Jeho matka se jmenovala Žofie ze Svobodna Kohnová. Karel Poláček měl 4 bratry, a to Arnošta, Kamila, Ludvíka, Zdeňka a 2 nevlastní sourozence Bertu a Milana z otcova druhého manželství s Emilí Poselesovou. Už v 15 letech žil Poláček v Praze, kde dokončoval studium na gymnáziu, a to protože z toho rychnovského gymnázia ho vyloučili pro vzdorovité chování a špatný prospěch. Po jeho absolvování začal studovat na právnické fakultě Karlovy univerzity, zároveň ale v Rychnově organizoval studentské loutkové divadlo, pro něž psal a překládal hry, hrál v něm a také je řídil. V Praze se Poláček při studiu pokoušel též o různá zaměstnání, byl však vždy zakrátko propuštěn. Jakmile začala první světová válka, Poláček narukoval a absolvoval důstojnickou školu. Nedosáhl však nikdy výše než na hodnost četaře. Bojoval na ruské frontě, ovšem koncem války však raději utekl do srbského zajetí. Po návratu do vlasti nastoupil jako úředník ve vývozní a dovozní komisi. Zkušenosti z této práce zužitkoval v povídce Kolotoč, která se stala začátkem jeho spisovatelské dráhy. Od roku 1920 začal psát do satirických časopisů Štika venkova a Neboj sa. Od roku 1922 soustavně spolupracoval s Lidovými novinami jako sloupkař, fétonista a také soudní zpravodaj. Námětem Poláčkových pros je lidská malost viděná humorně i tragicky. Satirický je například Dům na předměstí s postavou jeho nesnášenlivého majitele nadstrážníka Faktoria. Naopak komický ráz má román Muži v offsideu o otci a synovi, fotbalových fanoušcích s výštězným popisem psychologie sportovních diváků. Prima, dobrý, prima, výborný, no, ale co, Slavy má dneska svůj den, co? Jo, zavračený. Viktorka je hotová, na dobro hotová, tak to říkám já. Prima, dobrý. Komický je i hrdina románu Micholub a motocykl, a to svými výhodnými nákupy. Například koupě motocyklu, když neuměl řídit. Do svého rodiště umístil Poláček děj románové tetralogie. Okresní město, hrdinové táhnou do boje, podzemní město a vyprodáno. Pro děti pak je určená veselá pohádka Edutant a Francimor, která se zfilmovala a hrála ve večerníčkách. Určitě někteří z vás znáte. Poláček byl mimo jiné i velkým znalcem a sběratelem židovských anekdot. Po mnichovské dohodě poslal Karel Poláček svoji jedinou dceru Jiřinu do Anglie, sám však nestihl včas odejít. Kvůli svému židovskému původu byl propuštěn z Lidových novin a nesměl už ani publikovat. Za okupace psal tedy do novin pod jménem Malíře Vlastimila Rady, který tak zaštítil i vydání jeho románu Hostinec u kamenného stolu. Rasová persekuce Karla Poláčka nakonec donutila pracovat v židovské náboženské obci, a tak se snad mohl odsunout do Terezína vyhnout. Jenomže on se rozhodl nastoupit do transportu dobrovolně, když do něj byla zařazena jeho životní družka. 5. července 1943 tedy přijel do těsného a bezutěšného prostředí terezínského geta. Ovšem, je nutno zmínit, že ještě před odjezdem vznikla jeho humorně laděná knížka Bylo nás pět, která obsahuje vzpomínky na jeho krásné bezstarostné dětství. Musím ještě dodat, že je velmi zajímavé, že Poláčkovi se povedlo napsat tak optimistickou knížku, a to i navzdory jeho těžké situaci, ve které bez pochyby byl. Zhruba po roce pobytu v Terezíně dne 19. října 1944 byl Karel Poláček poslán transportem do koncentračního tábora Osvětim. Původně se předpokládalo, že zemřel v Osvětimi, v plynové komoře. Ale až v 90. letech se podařilo najít důležitého svědka, Kláru Baumohlovou z východního Slovenska, která potvrdila, že Poláček přežil transport z Osvětimi do tábora Hindenburg, kdy napsal krátkou divadelní hru, v níž svědkyně také hrála, a že se potom účastnil pochodu z Hindenburgu do tábora Klívič, zde již prej neprošel selekcí a byl na cestě popraven.
Proto bylo posunuto předpokládané datum úmrtí na 21. ledna 1945 do koncentračního tábora Gliwice. V roku 1995 mu byl in memoriam propůjčen řád Tomáše Garrigua Masaryka druhé třídy. Jmenuji se Petr Bajza. To jsem já. Ale teď jsem o hodně větší, jelikož na podzim půjdu do čtvrté třídy. A to jsou naši. S bráchou Láďou, jenž se učí na příručího až v Teplicích, aby se procvičil v němčině. Moji nejlepší přátelé se nazývají Bejval Antonín, Jirsák Čeněk, Kemling Eda, a Pepek Zilvar z Chudobince. Celý děj knihy vypráví chlapec Petr Bajza, který pochází z rodiny obchodníka. Jeho tatínek má hlavní slovo v rodině, je přísný, velmi šetrný a Péťu často trestá. Naproti tomu Péťova maminka je hodná a laskavá a drží nad ním ochranou ruku. Petr má dva sourozence. Mladší sestru Máničku, o kterou se musí často starat, a staršího bratra Ladislava, který je na studiích a domů přijíždí jen zřídka. Bajzovi mají mladou služebnou Kristýnu, kterou Petr nazývá Rampe Purdou a provádí různé schválnosti. Mladý pán, bumba, bumba. Tak dones novou vodu, až to vypiješ, jo? Rampe Purdo, Rampe Purďácká. Petr má čtyři kamarády. Antonína Bejvara, Edu Kemlinka, Čenka Jevzáka a Pepka Zilvara z Chudobince. Společně prožívají všelijaké lumpárny. Chlapce často napomíná pan Feist, na ulici jim prohlíží uši a je přesvědčen o jejich špatném konci. Toto jest pan Feist, penzista. Ty drápy ostříhat. Předtím byl pokladníkem v záložně a jelikož teď nemá co na práci, tak otravuje. Pindírové, budoucnost národa. Péťa má rád Jasko. Evu Svobodovou, jejíž otec vlastní cukrárnu a ona nosí tajně Péťovi dobroty. No? Nejde to! Ženská, srabotka! Ty seš srabotka, nejsrabotkovatější. Petr onemocněl spálou, měl vysokou horečku a zdálo se mu, že podnikl se svými kamarády cestu do Indie. Když se uzdravil, divil se, že si kamarádi na nic nepamatují. Do očí se ti staví a pak ti vrazí dýku do zad. No, ale hlavně, že jsi vysvobodil. To je největší zásluha. Žere to Pepek. Představ si, že se budou brát. Ale včera byl u nás pro ocet a o žádný svatbě nic neříkal. On to tají, jelikož by se mu hoši smáli. No jo, ale když byl včera u nás pro ocet, no tak se přece nemůže ženit v Indii, to dá rozum. Ten je fikanej. Počkej, Světi, pojď jíst. Já rád by jsem se ještě jednou mrkl do Indie a už mi to nejde. To je dobrý znamení, že už se uzdravuješ. Tak a jsme u konce. Doufám, že to mělo hlavu i patu, že jste si z toho něco vzali a že to taky nějak dožitkujete.